Začali jsme s gólem v prvním střídání, co nás nakoplo a věřili jsme si v tom zápase víc a hrali jsme jednoduchý hokej, rychle otáčet puky nahoru a napadat ty slovenské obrance a myslím si, že se nám to vedlo dobře, puky jsme získávali a z toho jsme taky dávali ty góly. Důležitý, že jsme dali první branku, samozřejmě o to líp, že to bylo takhle brzy. Konečně jsme nemuseli dotahovat soupeře a myslím si, že to mělo velký vliv na celé utkání. Já jsem rád, že jsem se trefil a že jsem takhle pomohl týmu, aby jsme začali 1-0 ten zápas a pak jsme myslím, že kontrolovali tu hru, někdy nás zatlačili do pásma, ale my jsme si řekli, že to budeme hrát jednoduše o mantinel ven a napadat a získávat puky, takže já si myslím, že jsme hráli tak, jak jsme si řekli před zápasem. Samozřejmě nějaké chyby tam byly, ale tak prostě o tom je hokej, že se v tom chyby taky nějaký dělají, takže já věřím, že jsme udělali krok dopředu a že jsme připraveni na čtvrtfinále. Za prvé jsem chtěl pošetřit kluky, jako je například Filip Hronek, který hraje velikánské minuty celý turnaj. A na druhou stranu chceme vybrat tým nejvhodnější pro čtvrtfinálovou bitvu. A dneska kluci, co pár zápasů posledních nehráli, dostali šanci a myslím, že si ji velmi, velmi výrazně chytili a zamotali nám hlavu a uvidíme, jak postavíme zítřejší trénink. Já ani nevím, já jsem to nesledoval, já jsem se soustředil na dnešní zápas a abych pravdu řekl, tak si myslím, že to je jedno, každý tým tady je velice, velice, velice dobrý a jestli chceme pokračovat dál, tak musíme porazit každýho, takže já si myslím, že oba dva týmy jsou špičkový, takže to je jedno, jestli jsme dostali Ameriku nebo jestli jsme dostali Finsko a nebo Ameriku, takže jak říkám, jsou oba dva výborný týmy, takže teď to bude jenom o nás, nebo je to o tom týmu, proti komu hrajeme. Finové, jak jsem říkal, i když jejich hru zná celý svět, tak přesto jsou posledními šampiony, protože tu svoji hru hrajou velmi dobře, takže bude to spíš než o nacházení nějakého vhodného systému hry, tak to bude spíš o soubojích, o malých věcech, o poctivých věcech, o bruslení, protože Finové velmi dobře bruslí, podporují se velmi blízko sebe a jsou skvěle technicky vybavení, takže to bude o tom, jestli se s tímhletím dokážeme popasovat. Myslím si, že nemá moc velký vliv ta skutečnost, že soupeře známe, protože to bude opravdu o těchto věcech, o kterých jsem hovořil.